že je úplně normální, jako každá rodina, prostě řešíme problémy každodenního života a je to úplně v pohodě. Mně to přijde prostě normální, rodinný život. Naplněný dům, děti na zahradě. Tak je to vlastně jako v každé jiné rodině. Máme spousta různých hezkých zážitků spolu. Řešíme i různé situace, nějaké problémy. Je to prostě jako úplně v každé jiné rodině, když jsou děti. Je to úplně jiný život, obohacující. Rodičovství je fakt jeden z velkých smyslů života. V podstatě v průběhu těch let se mezi náma vytvořilo opravdu silné pouto s oběma dětma. I mezi nimi samotnými se vytvořilo krásné pouto. Mají se moc rádi a zažíváme asi nejkrásnější období v životě. Čím jsme spolu díl, tak je to lepší a lepší. I když tam jsou někdy ty pády, ale to patří prostě k životu. Já bych řekla, že je jako fajn. A jsem ráda za to, že ty děti mám. Já ani nevím, co bych vlastně na to odpověděla, protože je těžko hledat nějaké výjimečnosti na něčem, co je vlastně normální a přirozené.